On to zvíře prostě nedostane. To Ferrari má Ferrari, jo. Kde je Jirka? Jirku zavolejte. Ahoj. Čau, čau. Ty do které to už je na SPZkách. Tady jsme ti přinesli to Ferrari. Ahoj, čau. Ty neumíš točit kolama. Tak dobrý, jak si ho dáš do toho, ne? Do showroomu. No do showroomu. Jirka Kamičku tam je, Láďa Zejko, Pavel Rodin, prostě, no, tak prostě to je tohle, Jirka se láčku, jak má jako nešlo to líp udělat, jsem to ospěnoval, jako Budoucek. upravit, ale... No, budoucek, no, tam. To je taková... Berlina bys odletěla. Jo, oni přijeli takhle. Jo, vy nevidíte, já vás pustím, hlavní fotograf. Ale ano, ano. Co? Kde je Jirka? Co to je tohle? Kde je Jirka? To používáš Mají na ho své nahoře, podřízené... Jirku, už. No nevím, ještě ne. Nevím. Hospodář, butlák, ať to nevyskočí. Jedino! Taková malá cisterna, ty vole! To je pěkný. Ty jsem se splnil, ty vole. To neuneseš. Ale by si vzal, to je zápis. Podejte mě někdo krásný skleničku. Musíš si natočit dneska, ne? Ale na tohle musí být nákladák. Jo, ty vole. Tak nastavím. Bál jsem si, že bude zvíře. Je mu zamyslení. Nakloň to trošku. Máte jenom... Ty vole, jste chytrý, jsi to potom... To se to vypili. Těžká. By to nebyl šumák nějaký. Myslím, že já slyšel, že on slově král. To jsme si teda mysleli, jako. Je právě. Tak hodně zdraví. Děkuju. Mě připomíná ty sudičky, dobrý a zlý. Aby jsme nevymlátili zářivky. Tak to Tak to rozbalte vy. Tak každý z jedné strany, večer máme na to sil dost, ono se je docela těžký. Ty ho jistí. Takže, fanfára, tramtarara. No, víš to. Hoši, tak to je luxus. To je u toho počítače, nemusel sedět na tom štokrleky. Tak to Máte speciální závodní... No jo, Rekáro. To jste mě udělali radost, to jsem dostal opravdu. Ještě si ho otoč. Ještě si ho otoč. Abyste teda nezapomněl pod jakou značkou a asi jakou značkou. No, to uděláme zakázku. No. Ale hodně dobrý. Tak to mě bude Marčík v Americe závidět.
Odchází, Johnny Walker přichází. Po písku žene klobouk, zahrál ho do loží. Starý a černý klobouk. Kde pak je ta hlava, která klobouk nosila? Starý klobouk večový. Jsme v závěru. Babo! Oni doma nečekají. Zpívejte, je to zvukový. A jeden! Mezi pány pane vzácná neschoda, jeden se z vrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil voliče obča. Před kapitalistickým a zrůdama, tak jedni kradou pro lidi a druzí od lidí. Případné Člověk, který největší hráč přes všechny saxofony. A budu ti hrát pán a nebo na To je Václav Kecandr, můj velice dobrý kamarád, který hraje takovou muziku, že celý svět, celá Amerika plakala, co Václav dokáže. Plakalo, baby, plakalo. A Já už jsem ožralý. Čem to bude? Vy taky, čem chcete? Ne, povídej. Zpívat se mluv, nic nejde černej plán. Podnostem spát a v nočním tichu hvězdy počítat. Sebe se ptát, proč mám tomu výbor, mám kolikrát. Nechá se jít za modrou dálkou, kde slyší blues, svých mamonových hrát. Bez vokaží a do pinčáku světem cestovat, že taky pít a po přístavech starý sobě dát.
modlí blues bude hrát. Zavolám blues, co naposledy smutný budou hrát. To je blues, no a pomodlí, šťastný budu spát.